dokáže než mluvit chvilku potichoušku, aby takhle neodhopsal pryč. To by nás mrzelo, že jo, děti? My ho chceme tady mít a zahrát si s ním tu hru, že jo? Chcete? Mančino. Tak si připravte ručičky, aby všichni měli takhle vepředu na kolík. A já vám budu ten míček takhle postupně podávat. A kdo ten míček děti bude mít? Komu ho podá, Matýsku? Tak ten nám řekne své jméno, aby jsme všichni věděli, jak se ten kamarád nebo kamarádka jmenuje, ano? Já mám míček, tak budu povídat teď, ano? A já se jmenuju paní učitelka Veronika. A ten míček, i Mlíšku, co tam tady vaší komu? A teď mám míček a řekne nám, jak se jmenuje. Vašík Vácha, no a teď to budeme všichni vidět, že jo, děti, jak se ten chlapeček, Vašík Vácha. Tak, teď se dej míček, máte, ale bude povídat, ten dobrý mít jenom ten míček, tak ji budeme poslouchat. Tak, tady já si nemůžeš. Papi Pápa. Já. Papi Pápa. Já. A chci říct své jméno. Já. Jak se jmenuješ? Já. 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 Máťa. Já. Tichý. Vy. Ne, Máťa, výborně. Kde je míček dál? Já. Ale takhle ten míček uteče pryč, odskáče daleko. Tak. A teď nám řekne ta holčička, jak se jmenuje, jak se jmenuješ? Jmenuješ se Evička? Řekni Evička Králová. Viď, můžeš to říct Evi? Jo, řekni Evička. Evička Králová je to, děti. Tak předej míček dál. Jo, počkej, tam ho předej vedle kamarádu. Pojď kamarádu vidí. Hociku. Hociku, tak je to. Ne. Tak jak se jmenuješ nám, řekni? Ondrášek, ale musíš nás, nás tady hodně, jak to všichni hezky slyšíme. Předej nám to hezky na hlas, aby to všichni slyšeli. Jenom Ondrášku. Řekni na hlas, Ondrášek. Tak, předej to vedle Bráškovi, ano, předej to Bráškovi vedle teda. Já nevím, jenom se jdem pochnout. Jako běž tam zpátky, běž. A když se děti neví, tam i zpátky. Tak, jak se mi bude. A musíš na hlas, jo? To je Matyášek. Matyášek, děti, už to všichni budeme vědět. Tak, teď jsem na řadě já. Já jsem paní učitelka Silva. A dám tady chlapečkovi míček, on nám řekne, jak se jmenuje. Jakušek. Klárner, viď? Tak, hezky si se jmenuje. Jak se jmenuje tahle loučička, povídám to? Michalka. Michalka předá dál míček, tady máme kamaráda. Haló. Je, on zapomněl asi ten Matýsek mluvit, ale byl tak šikovný. Řekneš nám, jak se jmenuje, aby to všichni věděli. Matýsekula. No výborně, tak si vem ten míček. Vy. A když už se nám řekl, jak se jmenuješ, tak můžeš předat dál té kamarádce vedle tebe. Tak ho předej dál. Dej tady holčičce, míček. A ona nám řekne také, jak se jmenuje. Nikitka. No, tak to řekne. A víš, jak se jmenuješ dál, Nikitko? A tak předej dál míček. Tak, a jak se jmenuješ ty? Nikolka. Ale vedle má Kristýnka míček, jo? Za chvilku budeš mít ty, jo? A pak já. Heriko, ano, výborně. Tak, a přijde taky na tebe řada, jo? Taky budeš mít. A jak se jmenuješ ty? Kristián. Kristiánek, musíte nás, ať to všichni slyší, abyste pak věděli, jak se máte oslovovat. Tak, a jak se jmenuješ ty? A my ti pomoct? Jsi Michalka? Michalko? Tak já se jmenuji Michalka, vy. Jsi Michalka, nebo jsem to popletla? Co? Tak to bude děti Michalka, to je Michalka. Tak Michalko, jestli nechceš povídat, tak předej míček vedle Vojtíškovi, jo? Jo? Tak. A řekneš nám, jak se jmenuješ? Vojta, no vidíš, ty to všichni budeme vědět, vy. Tak, a jak se jmenuješ ty? Samík. Samík, no vidíš, jak to umíš krásně. A předej ho dál vedle, a jak se jmenuješ ty? Martinka. Martinka, no vidíš, tak to krásně umíš říct. Tak ho předej dál, ten míšek. Nikolka. A co na nejsi? Jaroušek. Jaroušek. No, to je, jak slyšíš. Tak
potom tady je zase dál. A já. Tak jak si jmenuješ? Romanka. Romanka. Tak a teď přijde na řada na toho kamaráda, co si tak těšil na ten míčku. Martinek, a tam si zapomněla kamaráda. A jak se jmenuješ ty, povíš nám to? Bedřetolka. Bedříšek Štolka, no ty to víš krásně. Bedříšek, ano. Tak ho předejte do hlačíčka. Ty Marvora. Tak taky nám vždycky řekni, jak se jmenuješ, a to víme. A mamo. A víš, jak se jmenuješ dál, a mamo?